Zdravím vás, přáteli z Venezuely, kde se účastním jako porotce Diplomatic Award Tournament. Úžasné soutěže, která za pár dnů začíná i u nás v České republice. Pokud se chcete podívat na jedny z nejkrásnějších pláží světa, a vidět úžasnou venezuelskou destilérku a stát se jedním ze 14 nejlepších barmanů světa Diplomatic Award Tournament, přihlaste se i vy. Salut.